dáme sem Hoga. Já nemůžu hrát, nehraju, uvidíme, jak to dopadne. 47. sekunda odbyla. 10 sekund dokonce, dokážem to vyhrát. Golemem to podle mě nestihne dodělat. Je to trošku smutný se dívat na vlastní smrt, a co se dá dělat? Pravidla jsou pravidla, je to challenge. Clash Royale. Čau lidi, v minulém videu jsem vám říkal, ať napíšete trest s číslem 47 do komentářů a já pak něco vyberu a ten trest splním. No a napsali jste opravdu hodně věcí, za což vám moc krát děkuju, ale některé vaše nápady jsou fakt šílený. Třeba 47 vajíček o hlavu. Fakt ne. Nebo klesni na 47 trofejí. To si jako vážně myslíte, že budu klesat o 4733 trofejí? Jako vážně, to tady budu celý den. Nebo 47 kliků, na to si fakt nevěřím, takže to taky nebudem dělat. Mám tady pro vás dneska něco mnohem lepšího, co vymyslel, hned se na to podívám. Vymyslel ho Tomáš Royal a píše v něm: jdi do ranku a 40 sekund před koncem nehraj, nebo 40 sekund, když začne hra, jak chceš. Podle mě, kdyby jsme 40 sekund čekali na začátku, tak by mě oponent v pohodě stihl dát, takže 47 sekund čekat na začátku je úplná hloupost. Ale mohli bychom si dát challenge, že toho oponenta musím zničit do té doby, než bude 40 sekund před koncem. Protože jakmile bude 47 sekund, tak už nebudu moc hrát a oponent mě může teda na 3. Takže bude to podle mě zajímavý, doufám, že to chápete, a aby jsme to neměli tak jednoduchý, tak dneska mám tady pro vás otvíračku Super Magical a ty karty, které padnou, tak si dáme do deku a uvidíme, jestli to půjde s tím. Takže bude to zajímavý, moc se na to těším a jdeme si teda otevřít tu Super Magical. Mám tady papír a tušku, takže si to zase budu psát. Tady hezky vedle. A jdem teda na to. Otevřem si level 12, to je úžasný. A dostaneme z toho strašně moc goldu. 7000, takže máme zase přes 500 000, to je super. A vypadá to, že dostaneme jenom 7 karet, takže jednu si budu moc fakt domyslet, to je dobrý. Takže první kartou je Goblin Hut, tu si hnedka zapíšu. Goblin Hut. Dobře. Jdem dál. 6x Vyčka, proč ne, to je zajímavý. Vyčka. Co tu máme dál? Další epic, X-Bow. Dobře, tohle bude hodně zajímavý. Pak tu máme 600x Teslu, kterou už budu mít teda na max v podstatě, ale nemám ji upnutou. Takže za to dostaneme 1500 goldu, to je super. Tak jo, máme Teslu. Co pak tu máme dál? Hoga 94x, proč ne? Takže Hog. A chtěl by to něco levného, protože ten deck mi zatím připadá docela drahej. Ale bude mít legendu, super! A máme Barbarian Barrel, to jsem moc rád, že je v deku, proč ne? Barrel, zapíše si to tady. A co bude naší legendou, podíváme se na to. Doufám v Magic Archera nebo Royal Ghosta a je tam Sparky. Dobře, to není úplně co jsem chtěl, ale taky potřebuji někde na trojku. Takže mohlo to být i horší, pokud vypadla další bandita, tak by byl fakt naštvaný. Takhle je to docela OK. Takže můžeme si to tady rovnou sestavit, nebojte se, pak si otevřeme i ty další čestky a vybereme si ty questy, dozvíme se, co máme v questech dál a já se podívám, který deck tady můžu přestavět a dáme si teda místo něho ty karty. Třeba tady ten, podíváme se na to, dáme tady teda Goblin Hutku, pak tu máme teda Vyčku. Zajímá mě, kolik teda bude stát na konci, ale nevypadá to moc dobře. Doufám, že nebude za 5 elixíru třeba. X-Bow, teďka Teslu, pak je Tesla, já se hledám moc dole. Tady máme Teslu, potom Hoga, to máme tady. A nakonec Barbarian Barrel. Jo a vlastně ještě Sparky, jsem hloupej. Já jsem zapomněl vyměnit balon, jsem si říkal, že bychom měli 8 karet. Je divný, takže Sparky nakonec. Taky máme tu jednu kartu, co si můžeme vybrat a já si pravděpodobně asi beru zap, proto aby ten deck byl levnější. Ale i tak nám to moc nepomůže. 4,4, no a jo, bude to hodně zvláštní a uvidíme, jestli se mi s ním vůbec podaří vyhrát. Takže já tady aspoň vylevelím ten Barbarian Barrel, dáme si ho na, uvidíme jaký je level. O jeden nám to nevyjde, to si snad děláte srandu.
9 z 10 nevadí, tak bude aspoň na trojce. Jinak všechno tady máme vylevlený, takže to je v pohodě. Otevřem si ještě ty ostatní čestky, nebo seberem si nejdřív výhry. A uvidíme, co máme jako další čestku po gold čestce. Tak jo, co pak tu máme? Tohle si rychle otevřem. Další desla, proč ne, to jsou goldy akorát pro mě. Máme epic chestu, to není nic moc, ale i tak vezmu si to. A máme tady vlastně ještě clan chestu, takže si rychle otevřeme clan chestu, uvidíme, jestli legenda nepadne z tohohle. Knight. Taky za ní budu dostávat gold, teďka jsem v podstatě vymaxoval skoro všechny karty, nebo že jich mám tolik, že mi to už hází goldy. Což je úžasný, protože goldy fakt potřebuju. Executioner, to je super, protože toho sbírám na sedmičku. Zapís, proč ne? A už jsem si myslel, že tam ta legenda bude, ale bohužel dvakrát freeze a poslední kartou bude 161 barbarů. A jak vidíte, už jsou taky v podstatě na maxu. Zajímavý. Tak jo, super. Tady ještě dáme donate spirita. A pak si koupíme asi classic challenge. Fakt tady to nebudu zkoušet v grand challenge ani na ranku, to by byla fakt velká hloupost. Takže koupíme si tady classic challenge a naším cílem je, ještě jednou opakuju, vyhrát do 47 sekund, ne jakoby od začátku, ale do té doby, než na hodině bude 0.47. Potom už nemůžu hrát a bude to v podstatě můj konec. Takže uvidíme, jestli to dokážem a jo, jdem na to, jsem zvědavej. Pravděpodobně to bude jeden velký fail, ale uvidíme, bude to zábava určitě. Takže logicky by bylo začít goblin hatkou. A uvidíme, co bude hrát náš oponent. Executioner na trojce má, což je docela dobrý znamení, to znamená, že není tak vylevlený. Tady asi zapnu toho prince. Sparky by ho mohl zabít, pěkný. A že jsme teďka hodili Hoga před toho Sparkyho, jo? To by docela mohlo fungovat. Uvidíme, jestli bude mít Skarmu nebo něco takového. Bohužel má Mega Miniona, ale i tak to nezastaví Sparky o to, aby střelil do jeho věže. A zatím 1-0 pro nás. Pěkný. Myslím si, že Dark Prince mu moc nepomůže. Zastaví se určitě o tu hatku. A mezi tím ho Taverky ustřílej. Takže to vypadá jako docela dobrý plán. Docela dobrý plán, docela dobře se to prostě vydařilo. Máte ještě tak Teslu proti všemu možnému, co tam může dát, ale on mezi tím tam dá jenom golema. Uvidíme, jestli bude mít zap nebo něco takového. Dám jsem asi tu Teslu. Jež nevím, jestli byla potřeba, ale X-Bow dal velký damage jeho pravý taverce. A vypadá to mnohem líp, než jsem čekal. Myslím si, že tady ten Barbarian Barrel by byl zbytečný. Uvidíme. Tesla by se o to měla ještě tak postarat. Doufám. Jo. A můžem sem podle mě dát klidně další goblin hatku. A začít na ničení jeho pravý taverky. A já si hlavně musím hlídat ten čas. Jenom pár sekund zbývá před tím, než budu moct hrát. Nebo před tím, než budu mít zakázáno hrát. Takhle, abych to řekl správně. Ou, ale to vypadá hodně nebezpečně, dámy a pánové. Hodně, hodně nebezpečně. Dobrý. Ale v pohodě, máme posledních pár sekund. Takže já sem dám asi na obranu X-Bow. Jo. Dáme sem Hoga. Já nemůžu hrát, nehraju. Uvidíme, jak to dopadne. 47. sekunda odbyla. Jestli to tak dá vůbec říct. Hog, uvidíme, jestli dodělá tu jeho taverku. Bohužel o kousek ne. Sparky defuje jak může, X-Bow taky, ale jsou tam dva princové. Jsou tam dva princové a myslím si, že to nejpadá tak dobře. 25 sekund do konce, Executioner to nestihne dodělat, ale ten X-Bow nám fakt hodně pomáhá. Potřeboval by tam ještě nějakého prince, nebo nějakou jakoukoliv jednotku. 10 sekund do konce, dokážem to vyhrát. Golemem to podle mě nestihne dodělat. Uvidíme. Potřeboval by teďka rychle prince, ale on to nestíhá. On to fakt nestíhá, 40 sekund před koncem jsem přestal hrát, ale i tak, jak vidíte, vyhráli jsme to, super. Tak jo, toto bylo úžasný, moc se mi to líbilo a... ještě pár sekund a myslím si, že by mě měl. Každopádně máme první win, to se mi líbilo a půjdeme do druhé bitvy, dáme tak 4. A samozřejmě, čím budem dál, tím budou těžší oponenti, takže to bude těžší vyhrát, ale uvidíme.
Bude to chtít aspoň sundat ty dvě taverky, nebo případně tři. Pokud je stihnu tři sundat předtím, než bude 47. sekunda, tak v podstatě jednoduše vyhraju. Tohle zatím vypadá na nějaký mortar nebo X-Bow deck. Dáme sem Teslu nebo Hokkaido deck. Dáme sem Barbarian Barrel. Což bylo asi úplně zbytečný, ale nevadí. Nějaký damage to možná dá. Barbar je bohužel jenom na osmičku, takže to nepřežil. Ale nevadí, zatím je to vyrovnaný. Ale potřebuji udělat nějaký velký push s tím Sparkym, nebo tam dát překvapivý X-Bow. Nebo tam prostě dát Goblin Hatku. Možná jsem jim měl dát na druhou stranu, protože teďka to ta mušketa bude zabíjet. Ale uvidíme. Potřebuji dát Sparkyho tak, aby nemohl ho raketnout, ale on raketuje naši Goblin Hatku, OK. Stihne Sparky vystřelit? Ani to nestih. To je špatný. Tohle vypadá zatím docela dost špatně. Má teďka v rotaci toho Hoga, ale my máme Teslu, takže docela v pohodě. Dáme sem našeho Hoga. Můžeme se dát klidně Barbarian Barrel. Cokoliv, co jim mohlo pomoct. Ale vypadá to, že já mu nestihnu sundat ani tu jednu taverku. Ajajaj. Vypadá to, že tady to bude zase fail velký. Dáme sem Teslu. No, ale moc času nám nezbývá. Jak sami vidíte, kdybych se snažil vyhrát hru do 47 sekund, bylo by to fakt nemožný. A teď bychom mohli mít šanci s tím X-Bowem. Ale on má tu raketu, ne, ještě zabije naši Vičku, skoro, ale i tak. Myslím si, že už nemáme šanci. Dal jsem tam Hoga, 47 sekunda je tady a myslím si, že ale nemáme šanci to otočit. Oponent nás dá na 3. Jo, bohužel. Uvidíte to, Hokkaido, Minipeka, Minioni. Myslím si, že tady to je náš konec. Tady s tím deckem prostě nechci sem toho. Možná ono je těžký docela s ním vyhrát a ještě teprve přestat hrát na 47 sekundě je dost těžký. A nebudu vám hlát, čekal jsem, že tady ta challenge bude těžká, takže se budeme muset pořádně snažit. A já doufám, že stihne dát aspoň jeden další win tady v tom videu. Takže podle mě můžeme začít klidně s Parkem vzadu. Proč ne? Doufám, že nebude mít raketu nebo něco podobného. Ale má golema. Oh. Proti tomu na šestí máme docela dobrou defense, takže to nám tolik nevadí. Dáme sem Hoga na druhou stranu. Uvidíme, co vidím proti tomu. Skarmut můžeme zapnout, ale myslel jsem bohužel dva skeletony. Dáme sem i Teslu. Sparky bohužel zemře. A chtělo by to Vičku. Protože samotná Tesla na to nebude stačit. Ale vypadá to docela dobře. Super. Nějak jsme ho push udefovali. Dali jsme menší damage na pravý straně. A uvidíme, jak vyjde tady to. Máme Barbarian Barrel na ten kolektor. Uvidíme, jestli to bude vůbec chytrý. Asi moc ne. Vypadá jako velká hloupost. A co my tady budeme dělat? Myslím si, že naše velká šance bude, až položí toho golema, tak dát X-Bow na jednu z taverek. Takže dáme to třeba sem. Dáme sem Hoga. Vím, že má tu Skarmu. Ale musíme zapnout. Pojď. Dobrý, tohle vypadá na jednu zničenou taverku, ale on bude mít samozřejmě elixirovou výhodu a velký push. Takže co s tím budeme dělat? To fakt nevím, vypadá to na 1-1. Jenomže problém je, že my pak budeme muset přestat hrát. Sakra práce. Dáme sem Teslu. Minuta dokonce zbývá a tohle nevypadá tak dobře pro nás. Bohužel. Dáme sem Barbarian Barrel proti Vičce. Aspoň to odsune a přeměří na toho Barbara. A sakra, už tady konec. Musím končit, 47. sekunda je tady. On
kdyby neměl tu pitomou skarmu a já měl teďka ten zap, tak jsem to třeba mohl vyhrát, ale myslím si, že takhle nás bohužel dodělá. Jo. Je to trošku smutný se dívat na vlastní smrt, a co se dá dělat? Pravidla jsou pravidla, je to challenge. Myslím si, že tady ten deck, se kterým hraju, je hlavně docela špatný, takže možná se zkusíme ten deck změnit a zkusit tady tu challenge s normálním deckem místo tady toho šíleného ze Super Magical. Proč ne? Zkusíme to tak a uvidíme. 3-1 pro našeho oponenta. To se dalo čekat. A změníme si teda deck, zkusíme si dát skvěle nějaký úplně normální, třeba Titan. Proč ne? A jo, tentokrát to zkusíme vyhrát s normálním deckem. A uvidíme, jestli to vyhrajeme. Jestli to půjde vůbec vyhrát. To první se nám podařilo, vlastně jenom díky tomu, že jsem měl hodně štěstí. Teďka už je to fakt těžký. Takže začneme Hunterem vzadu. Dáme tady Mega Miniona. Gardy proti Mindravy, super, akorát jsme ho chytli, jenomže jsem měl luck, takže jsem ho v podstatě nechyt vůbec. Nevadí. Dáme sem Dark Prince. Electro Wizard mu vůbec nepomohl proti Hunterovi. Mega Minion si poradí v pohodě s Nightwitchkou a my mezi tím Frau máme docela velký push. Možná sem ještě hodím Graveyard. Uvidíme, jestli to byla chytrá věc. Musím zapnout toho Lumberjacka, ale teďka budou sklatoni v Rage. A dali jsme nějaký damage navíc. Nebo se počkat, to nebyl můj Rage. Já měl ukraviny, ale i tak dali jsme velký damage. Což je dobrý a tady to jsem bohužel moc nevychytal. Došlo mi, že Hunter se zaměří na Minera, protože Real Ghosta nevidí. Takže sem teďka dáme radši Gardy. A uvidíme, jestli dodělají to jeho Towerku, když tak máme Poison, takže je to v pohodě. A zbývá v podstatě minuta do konce. A musím si dát fakt pozor. Abych to nepokazil. Hlavně by to pak chtělo nějaký velký push. Na konci. Poison to samozřejmě nedodělá, protože byl nerf těch spellů. A zabírá jenom 59 nebo kolik. 56. To je fakt málo. Dáme sem Gianta. Dobrý, teďka by to mohlo být hodně dobrý, protože ten Mega Minion se přeměřil na Inferno Draka. Ale bohužel, on tam dal toho Electro Wizarde a v podstatě udefoval všechno, co jsme proti němu dali. Dáme sem Dark Prince. Gardy, Graveyard, všechno možný. A už je konec, musím přestat hrát. Ale toto vypadá na další prohru, dáme pánové, toto vypadá na další prohru. Sakra práce. Tahle ta challenge byla jeden velký fail. Ale jednou se mi podařilo vyhrát, takže aspoň něco. Možná tuto challenge můžete zkusit sami, uvidíte, že je těžká, ale jo, co se dá dělat. Snažil jsem se, jak jsem mohl, bohužel i s normálním deckem to bylo těžký. Takže good game, well played. Možná přestat hrát 47 sekund před koncem je fakt moc brzo. Kdybych přestal hrát tak 20 sekund, tak by to možná dopadlo jinak, ale 40 sekund je prostě moc. Až otevřem si epickou čestku z jednoho vinu v Classic Challenge. Jedna horda, Little Fire Spirit a jeden Ice Spirit. Super. Co víc bych si mohl přát. Tak jo, to bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Vím, že to byl jeden velký fail, ale co se dalo dělat? Tohle ta challenge byla prostě moc těžká. Myslel jsem si, že bude o trošičku lehčí. Možná jsem si to neměl stěžovat i tou Super Magical. Ale jak jste viděli, tak i s normálním deckem se mi to prostě nepodařilo. A jo, co se dá dělat? Ale tohle bude konec dnešního videa. Pokud se vám líbilo, dejte dolů like. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. Pokud jste to nový, můžete dát odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.